Už poprosím o krátké zhodnocení zápasu Kopanina Motorlet, jestli můžete. Takže viděli jsme celkem takový hezký přípravné utkání ze strany naší, prostě to vypadalo tak, že se nám nepodařilo dát první polčas branku na té lepší půlce a druhou půlku už to bylo v té koncovce daleko složitější, protože ta druhá půlka byla taková jako hodně problematická, klouzavá. Myslím si, že Kopanina využila větší zkušenost svých hráčů a myslím si, že nakonec dala 5 gólů. No, na tom, že dneska, já nevím, kolikátýho přesně ledna, ale myslím si, že to nebylo špatné utkání. Super. Takže prostě myslím si, že jsme si zahráli a zaplať pánbůh, že se nikdo nezranil. A já si myslím, že ty naši mladí hráči, prostě myslím si, že nějaká perspektiva tady je. A Kopanina, myslím si, že i s tímhle tým mančaftem tu divizi v pohodě udrží. Super, děkuji moc krát.